Hell is overflowing, and Satan is sending his dead to us. Why? Because you have sex out of wedlock. You kill unborn children. You have men on man relations, same sex marriage. How do you think your God will judge you? Well, friends, now we know. When there is no more room in hell, the dead will walk the earth. Beru molotov, beru svoj baseballovou palku, kde je moje baseballová palka? Dobrá, tak odemčili jsme dveře. Tak jo, utíkáme Já tam něco napípám. Utíkáme z brooklynské... Tak to tam napípej. Plný hacker. No jo. Utíkáme z brooklynské té... toho vězení nějakýho. Lol. A ty si nesi všimli, že tady nejsou strážníci, ale zombíci. No, nevím, co je lepší. Okej, ravene, počkej, kam to lezeš, sakra. No tak jo, jdeme to trochu vyhasákovat. Na zemi. Tohle nejsou zombíci, to jsou artisti. No, taky si říkám. Nejsou úplně v pořádku. Zombíci jsou tako, hele, nech to na mě. Okej. Ale netlač mě do toho hlavně. No, já jsem za tebou. Tož... Říkám, nech to na mě. Já si s tím poradím. Jsme tam pěkně zatlačili, co? Máš potvora. Pronikl jsem do systému. Co to jsou za zvuky? To jsou jak spíš jen ti zmána prstenů. Tak z Half-Life to spíš. Jo, to bys neměli vzít. Nikdo je kousnutý. Našel jsem nějakou genetherapy. Já mám lékárničku. Máš lékárničku? Jo. Výborně. Počkej, se bude hodit. Já postupuju se svým Bioshock hasákem neohroženě dál. Revene, potřeboval bych tady pomoct. Ravko. No počkej, jsem musel být tyk. Pojď mě pomoct. Počkej. Takže jsem tomu typkovi jsem dal bandage, takže na mě tam hlídal. On mě tam hlídal. Nechceš ho zabít. Dobrý. Už mě chcípá baterka, tak já tím budu šetřit. Jsem se zasekl. Jo, nezasekl. Tady armádní zombie. Jak může... To ti chcíplo? Baterka mi chcípá, říkám. Aha. Počkej, já ho dodělám. Ten je odolný. Tady do něj mlátíme. To ne. Jsme ho úplně zmasakrovali, chudáka. Bereš to dál? Bandáže, kdyby někdo potřeboval. Ok. Jakou pistoli by to chtělo spíš? Já už se jdu na záchody. Jožeše! No mě nechuť na dámské. Já říkám, že tady na záchodech to... Já jsem tady v pasti. Pomoc, ramene! Kurdy. Já krvácím. Do pěrdole! Jsem se musel obvázat. Máš obvaz? Aby ses obvázal? Proč si dáš lékárničku? Dávaj si lékárničku. Já se cítím tak. No, dobře, rovně. Ale párkrát do mě třískli, takže jsem viděl trošičku jinak. Ok.
Bacha, bacha, bacha. Je, myslím, že tři ještě. Čo, já do něho nechci plýtvat náboje. Já jsem tady, ale... Jo. To tady všude někdo je. Horší je to, že to jsou zombíci všude. Další banda, že? Pozor, pozor. Bacha, bacha, bacha. Za mnou. To je bastard. Než si jedlíka, tam musím jít ještě pro ten... No, tak pro něho... Někdo by měl zajít asi. Hlídám ti... Já si to vezmu. Hlídám ti zádíčka. Teď mě předíčko hlídej. No, hlídám. Wow, tady za rohem, bacha. Počkej, uděláme boom, zabijem pár zombíků. Tak neuděláme boom. Když mě stihl kousnout. Svině. Už nic neudělal. Počkej, tak teď uděláme boom. Můžu udělat boom? Okej, ne, já tady nechci stát. Pojď ke mně. Pryč. Kurva. Mě to zranilo. Fakt? Jo. O, jsi pořád zelený. Někdo tady střílí. To je ten třetí, co tady ještě žije. O, teďka mi to jaksi pinglo dopředu. Jsem to myslel. Takže se pojďme tam dál, ne? Jestli tam není nahoru něco. Half-Life, páčidlo, 1000. To je Robin Hood, mě tady právě zachránil. Fakt, jo. Legenda Sherwoodu. Zachraňuje prdel. Něco zajímavého? Pistol. Si vem. Kolik má nábojů? Já mám 4. Máme ten krvácí. Já pro něho volám se nemám nic. A byl nakažený dokonce. Má u sebe mačetu. Má u sebe... To je zloděj. Ten měl u sebe nábojů, svině. To zabili Robina Hooda, který mi zachránil život. Nevadí. No tak asi může mít, když nám to udělalo tady takovou hezkou džuznu. Asi jo. Já si beru jeho Robin Hoodský look. Ale nevím vůbec, jak se s ním střílí. Vidím to jako problém. Rávne, co tady, tak nepitve náboje masakra na takový... To byl pan voják. Šetři náboje na sprintery. Bacha, tady za rogem se schoval černý zombie. Ne, že bych byl racista, ale jenom, že dobře černý splýval. Docela dobře splýval. Musí se nechat. Wow, sprinter. Za tebou, běž. Ne, dík, že jsi mě zachránil právě. To tam tento docela schytává. Ten chcípne, ten hok. Už chcípnul. Dáme to jenom my dva? Dost nepravděpodobný. Já tam hodím molotov, zdrhej. Pojď za mě. Fire in the hole! Ni. Molotov! Máte rádi Half-Life, parchanti? Pokračujeme dál, dáme, ne? No, tenhle měl u sebe odstřelovací pušku, pojď si vzít. Vem ji. Ale je prázdná. To potěší. A Glock, taky prázdný. Ježiš. Já beru ten luk. Už přelezáš? Ale musíme, máš nějakou střelnou zbraň? No, mám ten luk. No, musíme zabít aspoň nějaký zombíky. Nevím, jak se s tím lukem ale střílí vůbec. Jak se s tím sakra... Ne. Vůbec nevím, jak se s tím sakra střílí. Je těžké. Učím to, já to zkusím. Na. Když se tím hlídat před zombíkama. Já nejsem dobrý Robin Hood. Tady máš ještě šípy. Já už taky nevím.
Počkej, já vytlasím Colta, pokud tady má... Teď tě hlídej. Dokud to potrvá. Pohodě, pohodě. Já tě hlídám. I got your six. Pracuješ na tom? Pracuju na tom. Můžem, můžem. Du. Tady je světla dost. Běž. Tam chodit nebudu. To je tady. Taky. Pojď. Ok, já se dupuji, já to poschodí, víš. Tady je páčidlo, nic zajímavého. Potřebuji trošku staminy, protože jak si jsem zarychlý. Bacha, tady na ten vchod, tady je. Z. Na ten vchod. Oj. Spak. To slyšíš to tady za těma dveřema? Pojď na ty dveře. Tak ho radši neotvírej. Ne. Aby nebyl dobrý nápad. To je jak v prvním díle The Walking Dead, jak se tam sápali. No. Tak toho jsme spenetrovali dobře. Paní kuchyně. Paní domácí. O, tady se někdo koupal. Jo. Fuj. Tady jsou prášky. Beru. Už bude někdo z nás potřebovat. Až si bude projevovat závislost. A pozbírám všechny náboje, protože se můžou hodit. Pak to budu zahazovat. Nech to být! Pojď! Ne! Ravene, vole. Ne, máme dost problémů, nechceme si přidávat další, že? Bacha. Bacha na to. Počkej, nech to na mě, já mám účinnější zbraň. Trubku. Když řekl, že když se jim to páčidlo zahryzne do mozku, tak je to daleko účinnější. Já se bojím tohohle, co je zalezlej tady v rohu. Tak. No, musíš ho vylákat. Pozor, já sejmu toho druhýho. No, dobře. Zdravíčko. Něco zajímavého. Tady máš toulec se šípy, jestli chceš do svýho lukometu. No, nedělej to. Praštil tě? Ne. Stihnul jsem utíc. Hele, mám tu. First aid kit. Pomoc. To se hodí. Rolu. Rozbil jsem tady okno. Tak, teďka jsme všechny revivenuli. To jsi nehrdinové. No jo, všichni jsme oživili. Tady někdy by mělo být to AKčko, ne? Je to AKčko. My jsme jim zachránili prdel, nám tady nenechali ani zbraň. Jak je poslouchá tady ten, to jsou ale divné zvuky. Ty, otevřeme to, jo? Ne, neotvírej to. Já jsem svině. Chceš ho tam zavřít? Děcko, bacha na děcka. Bacha na děti. Těch je moc. Kurva, těch je tady nějak hodně. Ty ten, tady zase Robinka Hoodová. Já budu hlavně otvírač. Zavírám. To nejde zavřít. Zavři se. Vždycky musíme pokuskat. Sedi nám letře, třeba tady ten místo toho poslouchání těch dveří. Co tam slyšíš, kamo? Otvírám. Zajímavé. Třeba šel pomoct, víš? Vždycky pustíme jen nějaký a zase zavřem. Ok. Zavírám. Já mám se tam šprajslo. To jsem mu ještě vyhodil, že jako vypadně, ale... ten nechceme. Ok, jdeme ven. Teďka budeme brát ten vozík, že? Jo, to se na nákupy. Ty jsi ale šopař. Hej, tady vzoruje něco starého, vzoruje něco tajného, to tak vypadá. Ukaž.
A jedeme. Zamčeno. Škoda, myslel jsem si, že tam bude něco, nějaký secret nebo něco. Tak. Jo a radši nebuď třetím vozejkem. No a budu za ním. Tak taková malá rada. Jo, aby to nedopadlo jak kdysi, že? No. Co blbne, idiot? Chtěl by to novou baterku, už mě tady ta moje docela chcípe. Proč se tlačí tak, když vidíte, že tady jsou zombíci, tlačí to k ním. Zamčeno. Tady ještě čekuju dveře. Po stranách, jestli nejde. Nahoru. Ne. Pozor, strle. Vidím. Jaký mám životy, zelený ještě, ne? Ne, oranžový. Kurva, nemáš lékárničku nebo něco? Ještě nepotřebujem. A nemáš lékárničku? Mám. Tak až budu potřebovat hodně, tak mi dáš, jo? Jo. Já to jdu zatím tady dolů. Pozor, zombíci. Budem zatím hlídat ulici. No, mám snipu. Pěkná to zbraň. I got one mag remaining. Ale to páčilo by se mi stejně líbilo. Kdybych si ho... Čím budu se krabovat na blízko. To není dobrý. Pojď. Já nemám žádnou stamina, netlač do mě, nedělej to. Tak vzal jsem si sniperku, aby jsem ti mohl čistit potom cestu. Sprintující parchant. Jsme v obchodě. Let's go shopping! Nežduchejte do mě, nebo vás zabiju. Blbečci. Co děláš, Ravene? Nakupuju. Oh. To je moje. To je hajzl. Mám zbraň. Kolik mám koltu nábojů? 30 nábojů. 2. Kult můžu zahodit a vezmu si radši baterku. Baterka se totiž hodí víc. Jasně, z baterky se dá líp střílet. Ne baterku, potřebuji se vidět, ne do prdele. Glock. Počkej, tyka nepo... Nechoď tam. Víš jak to dopadlo minule, jsi nezrovna v tom... Jo, já to tady chci hodit dřív, než mě přejedete. Já jsem ten molotov zahodil, ježiši. A víš, že jsi potom rychleji zběhaj, když hořej? Fakt jo, je to jako vyhecuje, jo? Mě to vyhecuje, no. Hlasuj pro ne. Jasně, žádný restartování kola nebude. Já se dívám s sniperkou, jestli tady nahoru není nějaký sprinter, že bych ho zabil. Double kill. Tak tlačíme. Tak jo, tlačte. Když si chce tlačit, tak asi tlačit. Co je ten gen therapy? Vůbec nevím, co to dělá. Tady nějaký secret? Já jsem tady jenom náboje. Slyším, že někoho kousne. Ten, co tlačí. Toho když tak prověř pár ranama. Jestli náhodou. Ten Black Hawk. Není náhodou. Dobrý. Mám sobě šíp. Není nakažený. Tak proč mám sobě šíp? Proč máš sobě šíp, Ravene? No, to je, tam to je dobrý Robin Hood, co? Docela to trefuje. Jen... Tak rozbíte ho. Zmaste ty bastardy.
Dobré, nebuď tam před vozíčkem. Já se jenom dívám, jestli tam nahoru není nějaký sprinter, že by... Jedem. Já. Koukej, jedu. Zabij ho. Díky. Tady jsou šípy, tady je spousta šípy. Děcko! Já ti říkám, nechoď tak daleko. Ale já jsem tady držím tak u kraje. Au. Ten hok do mě strčil vozejkem. Žiješ? Ne, mám krvácení. Máš bandáž? Jo. Tak si obváš, dobrý. Jakou mám barvu? Zelenou. Super. Jsem rozbil tu jeho plešatou palici. Tu tam vzadu jich je hodně. Ravko. Tam bych nechodil. Počkej, vezmu radši. Hlavně to tlačte, musíme to protlačit dřív, než oni sem jich dojde hodně. MP5, to bude lepší. Máš MP5? Jo. Lolec. Jo, se lekl. Teď jsem viděl... Oh, tady je Remington. To teďka bodne daleko víc. Jsou tam jenom dva náboje, ale... To dvakrát vystřelím. To je tak nepřesný. Už nám náboj... Žiješ? Svojí, ale svojí. Jsem nežil. Load up the van? Co? Vemte to tam, já si tam... Kam přesně? Zase... Hej, nechce toho tropu nás trochu moc? Já než se do toho pustím, tak si hodím ještě pár prášků. Dáme si tuhle na ránu. A ustřihneme. Tak už tam máme skoro všechno, ještě ten kanister, ale ten je zpátky zase. Wow! Vkusně. Neriskuj hlavně, neriskuj. Ten na konci. Někdo pro to musí jít. A sakra. Jenomže oni se budou pořád ukazovat. Musíme se tam nějak dostat. No to nevím. Ne, já se tím... Jak se tam sakra dostal? Tam ten odvážlivec. Já už to tady nestíhám ani mlátit. Dobrý, máte tam. Ježišmarja, nemá... Brána nemá energii, co porazit ještě chcou? Jídlo, ty energie. A jak tam tu energii sakra dáme? Já nevím, budem šlapat na kole asi. Asi jo. Myslím, se mi to, ta myšlenka moc nelíbí. Co je ten gen therapy? Mě taky zajímalo, jak... Auajs. Teď budou rychlí, ale. Teď budou rychle běhat. Dělejte něco, já už. Snažím se přijít na to, co máme teďka, jak si dělat. No tak jste nějak si začali, takže. Jak to máme, ten tu power restornout? Víš, ani absolutně nevím. To jsem zrovna nechtěl slyšet. Co s tím budeme dělat? Protože jsem víc furt přichází. Shit, the gate's out of power. No, a co s tím jako máme dělat, my?
Počkej. Watch out, grenade! Ať tam nelozí ten blbec. Dobrý. Wow. Mě fakt zajímalo, co máme dělat. Já taky. I got a little over half a magazine. Vy jsi ravené. I got a little over half a mag. No, co budeme dělat teďka? Ne, neříkejte mi, že se musím dostat. Jakou barvu mám jméno, Ravko? Nevím, jakou máš barvu, ale... by to aspoň nějak označovalo na mapě, červeně nebo něco takovýho. Nemusím tam dolů. Let's go, peoples, let's go. Tož kurde, já nevím, co mám dělat. Tady dolů snad nemusíme, ne? Tomu se pěkně rozletěla hlava. Ježiš. Promáchl jsem. Jo, tady! Našli jsme to! Kde? Tady dole! A co my? Já nevím, ať si za tu dodávkou. Ne. A my jsme tady dole! Uvěznění! Bože! Co si děláte srandu ze mě? Tady jsou všude běhací zombíci. Já jsem nakažený! Jsi nakažený? To mám achievement, já jsem se zachránil. A co jsem nakaženej, takže jedeme do bezpečný zóny. Počkej, už tam skoro jsem taky. Bože. Jo, já ti věřím. To kde jsou rychle běhající zombíci. Hej, je tam opravdu hodně. Jo. Jen se turná. Jo! Musíš fot, Zadu, musíš dozadu. Les tam. Jo! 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 Víš na to, že jsem nakažený. Ale jenom mi vlastně jste výborně.